odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9. Můj dnešní host je člen kapely Harley, ale především kytarista, zpěvák, tedy frontman legendární thrash metalový kapely Debustrol, Collins. Čau, Collinsi. Čau, zdravím všechny. Díky, že jsi udělal čas. Já jsem zjistil, že Debustrol je stejný ročník jako já, tedy 86. Nekecám? No, nekecáš, no. No, víš, co by mě zajímalo, že i přes ty tehdejší jako srágory typu přehrávky a vlastně to, že si jako nemohl muzikant sehnat pořádnou kytaru, technicky to taky bylo takový voničem. Co bylo podle tebe super v tom začátku Debustrolu, v té době, byť tak, za jinýho režimu? No jasný, tak tam bylo super jako to nadšení, že jo, my jsme... Vlastně náš první koncert byl na nějaký soutěži, nějakou rockovou soutěž tam někde u nás poblíž Mladý Boleslavy a my jsme si na to udělali fix sama své plakáty, pak z toho byl samozřejmě průser, protože jsme přelepili nějaký komunistický žvásty na těch plochách, takže se to pak řešilo, ale jako byla tam to nadšení, ale jako neměli jsme nic, no já jsem hrál vlastně na Irisku, že jo, to bylo jediné, co se dalo sehnat. Pak Diamantku a Vermonu jsem sehnal, tenkrát jsme pro něj jeli stovkou, tyjo, až já nevím kam, aby jsem vůbec mohl nějak hrát a o nějakým boostru, to se nám mohlo jenom zdát. Jo, to se, hodně to se jako, pájilo. To když jsi neměl známýho elektrikáře, tak jsi neměl nic, žádný booster. Ovšem, pak byly ty devadesátky, že jo, který jako byly euforický, byl hlad třeba po té muzice, protože ta scéna vlastně byla poměrně na vrcholu, ne? No tak my jsme měli jako štěstí, že jsme ještě nesme šli na vojnu s basákem, s cizákem, tak jsme natočili demo Vyznání smrti v roce 1988 v srpnu, pak jsme šli vlastně na dva roky, ještě poslední ročník, kdy jsme šli na dva roky normálně na vojnu a jak jsme se vrátili, ono se to mezi těma dvouma rokama dostalo vlastně po celé republice nějak záhadně po kazetách a různě na Slovensko všude, takže my jsme přišli a našel si mě vlastně Vladimír Kočandr z Monitoru a hned mě oslovil, že bych chtěl s náma jako podepsat smlouvu a natočit. Byli jsme vlastně první kapela, my a Master Zamrz, kterýma chtěli natočit LPčko. Jasně. Takže to bylo takový jako hodně rychlý. A hlavně ty čísla, že jo, protože tím, že teda já jsem ročník 86, takže já jsem se narodil, když vy jste založili Debustrol, vždycky mě fascinují ty čísla, myslím ty prodeje, což bylo v desítkách tisíc, vlastně u některých interpretů to byly i stovky tisíc nosičů, u vás to bylo jako na desítky tisíc, to určitě jo. Jo, tak jako vlastně ty první desky, já si myslím, nevím poslední čísla, ale já si myslím, že kolem třeba 60 tisíc je prodáno, jako určitě. To mu se dávno už každému jenom zdá. Jo, teď je to trošku jako úplně někde jinde, no. Odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9. Řekni mi, jak si podle tebe dneska stojí thrash metal globálně? Jako, já si myslím, že dobře. Samozřejmě náš největší vzor Slayer, bohužel skončili, ale jako je plno nových kapel a ten styl je populární. My teď třeba jedeme zimní turné, který jezdíme pravidelně každý rok a jako návštěvy jsou stále dobrý, výborný a naopak tenhle rok třeba bych řekl, že to je i lepší, takže my už jsme si udělali takový status, si můžu říct, jako takovýho trochu kultu a lidi vědějí, na co jdou, vědějí, co od toho čekat a doufám, že to tak bude trvat ještě jako nějakou dobu, no. No a jsou vůbec nějaký mladý nebo nový thrash metalový kapely u nás? Sleduješ to vůbec nějak? Jako já, jako úplně to nesleduju, tu naši scénu, ale určitě to víš, že tady jsou jako mladí kuci, kteří se snaží a občas mě oslovují, aby si s náma mohli zahrát, což já se snažím jim víc stříc a snažíme se to i podporovat. Takže berete prostě před kapely? Jo, tak ono to je většinou na tom, na pořadateli, jak chce, jo, ale když jako mě někdo osloví nebo to, tak není problém. A když někdo osloví, poslechneš si to nejdřív? No, radši jo. Někdy to je zkušenost velí, že? Chlívárna, ale jako, hele, ono, ty kuci zase tak, jako mají teď jiný možnosti, my jsme dříve to měli jenom ze zkušebny nahraný, teď už si můžou pořídit aspoň trošku serióznější nahrávku, tak když mi někdo pošle něco ze zkušebny, tak to ani neposlouchám, protože teď už je doba, kdy si to fakt můžou jako nahrát docela seriózně. No, akorát jako bohužel hrozí zase ten opačný efekt, že jak se to dá vypulírovat a vlastně ale se všechno v tom studiu, tak pak naživo se z toho člověk trošku hroutí, když to slyší. Jasný, jasný, no, to se taky může stát, ale jako zatím dobrý. Takže říkáš, že thrash metal má pořád svoje místo pod sluncem? Určitě, určitě a lidi to i baví, tak je to, jak říkám, je to takový jako styl punku, hardcoreu, metalu dohromady a paráda, je to o rychlosti, je to o solech, je to o textech, který provokují, který šijou do toho všeho okolo tady nás, co se děje kor v téhle době, že? Takže teď to je právě docela aktuální, bych řekl. Tak to je skvělá zpráva.
odposlech Toma Fredeho na Rockzone 105.9. Řekni mi, existuje opravdu příběh o tom, jak se Debustrol setkal s Karlem Krylem? Jo, existuje. A můžeš mi ho prosím tě říct, aspoň jako při jaký příležitosti, kde, kdy? To byla náhoda, protože my jsme byli v roce 1991 16. nejprodávanější deska v republice, Neuropatolog. A oni první dvacítku vlastně Česká televize pozvala na Kavčí hory jako na takový jako dejchánek. Tenkrát to uváděl, že hrdinka a chodil tam a každý ho se různě ptal, jako co to, takže tam byl prostě Křížek, byl tam Karel Gott, byl tam, že Lucie tam byla. No a mimochodem byl i v těch jako nejprodávanějších deskách Karel Kryl. Jo, což bylo ale super, protože on nám zrovna dělal nějaký recital, on tenkrát dělal na Svobodné Evropě. Aha, ano. A on vlastně nás tam pouštěl, on tu desku, ono se mu to nějak zalíbilo, asi ty texty, a pouštěl tam půlku ty desky normálně na Svobodné Evropě a dělal tomu jakože takový promo, fakt jako to. A pak, když tam přišel, tak vlastně se dozvěděl, to jsme my, jako tak viděl mladý pitomce, že jo, nám bylo 21 roku, že jo, tak jsme mu byli nějak jako hodně sympatický, tak jsme si tam s ním sedli ke stolu, on měl sebou kytaru a normálně u stolu nám tam hrál a tohle a bylo tam takový zajímavý, že tam když on nějak, nevím proč, neměl rád Láďu Křížka, on si tam chtěl přisednout a chtěl s náma zpívat a on ho vyhodil. To bylo takový jako to, no tak jako nic proti Láďovi, ale jasně. Jako tohle se tam teda událo. Ale bylo to fakt parádní a pak končilo to tak, že nás těch Kavčí, protože jsme tam začali chlastat samozřejmě, on taky to pivo si rád dal a nakonec nás vyhodili z těch Kavčích, oni se tam zůstali do posledka, že jo, a on nás rozvážel po nádražích taxíkem. Taxikaře, že on vás tak rozvezl. No, jakože objednal taxika a viděl malý vlbce, tak nás rozvez po nádražích, protože my jsme byli jedni z Boleslavy, jeden z Plzně. Jo, tak. Jo. No, to je skvělý. Fakt fajn člověk a ještě taková rarita k tomu, jestli můžu, tak on se nám, samozřejmě jsme si ho nechali podepsat do tehdejších občanek, že my jsme měli ty občanky ještě, ty stránkový, ty klasický. No a jednou nás takhle stavili, že jo, policejní hlídka s autem a kontroluje nám všem občanky a normálně nám ty občanky za ty podpisy zabavili. No protože to bez tak si chtěli uzmout pro sebe. No nevím, ale jako vymluvili se na to, že to tam nesmí být a tohle, takže za podpis Karla Kryla nám vzali občanky. To je taková raritka. A to bylo, pardon, to byl jaký rok teda? To bylo třeba 93. Takže bohužel ještě čerstvě po... No jasný, no. Mimochodem, poslouchal jsi hudbu Karla Kryla? Já mám i LPčka doma, takže jako a bohužel ne podepsaný, protože už se to nestihnu. Odposlech Toma Fredeho na Rockzone 105.9. Debustrol zahrál, a to nejednou před Iron Maiden, jak na mě vyskočilo, protože, nebo takhle, po druhý to bylo v rámci, to byl Sonisphere festival, tam bylo vlastně vícero hvězd v tom tvrdším žánru. Jak na to vlastně vzpomínáš? Jako může to být jako určitý vrchol třeba kapely? První vlastně zahrání před Iron Maiden bylo plná náhoda, tam oslovili jako management, vlastně, který to tady zařizoval, že nemají před kapelu a jestli by tam někoho jako Česká republika dodala. Tam nás díky Kateřině Královi nás tam oslovili. A vlastně den předtím mi volali, jestli bychom si tam nechtěli cinknout a říkám, no tak to by asi nebylo blbý, ne. Počkej, den předtím. No, den předtím nám volali, jestli nechcem rád před Iron Maiden a říkám, určitě bychom asi chtěli. Akorát tam ještě taky historka k tomu, že my jsme tenkrát měli to flusací období, to bylo 98, když jsme po sobě při koncertě občas tak jako plivli. A samozřejmě jsme jim to pódium poplivali, že jo. No ty takhle, no ten manažer, tour manažer, ten se málem zvrátil. A jako strašně se jim to, od Maidenu, strašně se jim to nelíbilo. Vy jste poplivali pódium Iron Maiden, no hrůza. Se ještě nikdo nedovolil. Tak to si myslím, že bylo v 98. jeden takový z vrcholů a pak jako úplný vrchol byly vlastně oba dva ročníky Sonisphere, kdy jsme hráli v Milovicích v roce 2010 před Metallicou Slayer, že jo, Anthrax a Megadeth před velkou čtyřkou, tak tam jsme hráli na tom druhém hlavním pódiu, to si myslím, že to byl úplně takový strop jako mý kariéry. A nebyste mimochodem jako jediná česká kapela? Ne, byli jsme tam, měli jsme tam být jako jediná na tom hlavním pódiu a kluci, jako třeba kluci Pis, Vohnou a to, tak ty hráli v tom stanu, takže tam ještě byly český kapely, ale ve stanu. A my jsme ještě pak teda vlastně se jim to jako celý ty produkci, protože to dělali Rakušáci společně s Čechama, s klukama, který dělají Mike the Sound, tak se jim to jako zalíbilo, že jsme byli spolehliví, byli jsme tam čas, všechno odehráli jsme to bez problému, lidi reagovali, tak vlastně nás vzali i na druhý Sonisphere, kde byli právě
právě ty Iron Maiden zase jako hlavní. Byli tam i Korn, Soulfly, a, nebo Cavalera, Conspiracy a Mastodon. Takže, to, takže oba dva Sonisféry jsme si tady jako odehráli a to, na to jsem si myslím jako docela hrdý. A mimochodem, vlastně letos by měla dorazit Pantera, tak já myslím, že jsi zmínil Slayer, Pantera, nebo já nevím, jak moc zásadní Pantera byla třeba v tvém životě, nebo... Tak Slayer samozřejmě je úplně pro mě jako zásadní, ale Pantera byla, že najednou v 90. vznikla kapela, která začala hrát něco takového trošku jiného, modernějšího, takže Panteru mám samozřejmě totálně rád, jo, a lístky už mám doma, takže... No, já jsem to spíš měřoval k tomu, co, jako, že by debustrol s Panterou, ne, před Panterou. Oni si vozej si nějaký svůj ten support, jako si myslím, takže asi... Takže zase, když někdo vypadne na poslední chvíli... Ale kdyby náhodou nám někdo volal, tak není problém. Jste připravený. No, tak asi tak. Okay. Odposlech Toma Fredeho na Rockzone 105.9. Ty, kromě debustrolu si samozřejmě taky známej tedy... angažmá, když to řeknu, v kapele Harley, nebo součástí kapely Harley. Jaký vidíš zásadní rozdíl mezi koncertama debustrolu a Harley? Spíš mě zajímá ta backstage, jako, protože ve vší úctě, nebo jak, že Harley je, jak bych to tak řekl, jako je mainstreamovější vlastně, asi hraje na trošku jiných místech než debustrol. Nebo nevím, jestli debustrol hraje třeba i na běžných městských slavnostech. ne, naštěstí ne. No, tak v čem je jako z tvýho pohledu zásadní rozdíl? No, tak jako debustrol je vlastně klubová záležitost, klubová scéna, takže my si nosíme všechno sami, my nemáme žádný velký jako nároky na žádnou backstage, jo, máme jednoho technika, který nám jako pomáhá, staví nám bubny a různě nastartováváme pilu a tohle. A u Harley je samozřejmě situace úplně jiná, tam hrajeme veliký sály, i dokonce teď jsme jeli třeba turné s třema sestrama společný, kde jsme hráli i haly, takže tam je veškerý servis a já si to docela užívám. Chápu naprosto. No a prozradíš mi, a to je už asi jako ryze technicky, ale jak to máte nastavený mezi sebou v rámci vlastně třeba kalendáře? Jako má tam někdo právo veta, jako by přednost? Nebo kdo dřív zabukuje, ten hraje? Za ty léta, já už vlastně teď jsem 21. rok v Harley. A 37 let vlastně dělám debustrol, takže za ty léta tam už se to tak jako všechno domluvilo, že občas se stane samozřejmě bota, někde se udělá, no, někdo se udělá koncert, já udělám jako, ale tohle, to se vždycky dá řešit, to jsou, tam se dá řešit to přejezdem, když je to festival, samozřejmě, když my máme klubový turné, tak nemůže hrát Harley, když má Harley kulturákový turné, nemůže hrát debustrol, ale tam si obě kapely vyjdem stříc a kluci z Harley jsou rádi, že tam nějakou trochu pauzu mají, jo, takže si myslím, že tam není vůbec žádný problém a naštěstí se to všechno vyladilo do úplné dokonalosti. Navíc vlastně se plánuje dost dopředu, ne? Předpokládám. My plánujeme koncerty prakticky skoro 2 roky dopředu. No. Mm-hmm. Odposlech Toma Fredeho na Rockzone 105.9. Teď je takový prostor vždycky pro dotazy našich posluchačů. Od pondělí mají možnost posílat otázky. Vždycky vyberu 1, 2. Ani jednu z těch dvou jsem nemohl vynechat. Vašek se ptá, stal se Collinsovi někdy nějaký průser s jeho legendární motorovou pilou na pódiu? Jo, stal. Jak moc fatální byl? No, že na DVDčku 20 let totálního masakru se mi nemohl asi půl minuty nastartovat. No, nakonec se to povedlo. Tak to musím, nechci teda nějak, ale zaklepu se na zuby, to se povedlo. Ale stalo se v Žatci, v letním kině, že opravdu se mi tam nemohl nastartovat. Za žádného boha, tak jsem se naštval, vzal jsem ji a zahodil. Samozřejmě ne, směrem do diváků. Ne, na pódiu spadla tam našemu kytaristovi Onslautrovi do kvákadla, do krabičky, malém to tam rozbila. No a rozsekal se mi. No a pak se zjistil, že tam nebyl benzín, já jsem tam zapomněl dolejvat. Takže, ale tak to je samozřejmě asi ta nejlepší varianta jako průšvihu. Já jsem se spíš jako bál, jestli třeba jste měli pak. Ne, já jsem byl jako ze začátku celkem blázen, protože my jsme to začali vlastně používat od roku 2005, když jsem to vymyslel. A já jsem fakt jezdil s tím ostrým řetězem, jo. A jezdil jsem s tím ostrým řetězem asi tak 2-3 roky normálně po klubech. Jo, takže ho máš teďka... Já ho mám zbroušený, samozřejmě zbroušený, protože to jako... No ale i tak hele, jako rozjetá pila, kdyby se dostala... No takhle, on, i když to je zbroušený, jak ti to spálí minimálně a o obličeji se nebavím, protože já tam kolikrát jako strnu hrůzou, když tam někdo chce něco strká jakou ruku, nebo to tak fakt jako... Člověk se na to musí, sice jako dělám tu pózu, že všechno, ale dávám si furt majzla, kdyby nějaký ožralej borec
mi tam chtěl vlítnout a nedej bože se toho dotýkat, nebo tam strkat hlavu, jo, nebo něco. Mm-hmm. Ale fakt jsem jezdil s tím ostrým. To jako, ještě to, si... Já když si na to, hele, vzpomenu teď taky, normálně z toho mám noční můry. Chápu. Ještě se neudál nějaká nabídka nějakého sponsoringu, teď jako nebudeme jmenovat značky, jo, ale že by se ozval někdo. Člověče, ne, i tu, co jsem zničil, jak jsem si tu druhou musel poctivě koupit. Bez slevy. Bez jakýkoliv slevy. Tam jsem si vydělal. No. Vada. Ještě jeden dotaz, tak to je samozřejmě takovej jako vlastně relativně běžný dotaz, ale já bych ho stejně položil, někdo to si říká satanáš, se ptal, kdy se dočkáme nový muziky od Debustru? Hele, nový muziky se zatím nedočkáme, my tak nějak pomalu, teď jsme vypustili minulý rok dvě nové písničky a nějak tak pomalu na tom pracujeme a já si myslím, že doufám, že by se to mohlo povíst v roce 2026 na 40 let Debustru. Mm-hmm. To bych si přál. Jako, to si ještě počkáme. Takže v klidu, ano, no, abych to takhle viděl. Žádný spíš. Ale děláme teď novou desku s kapelou Harley, aha, která by měla vyjít teď na jaře a ty songy z něj velice dobře. Tak každopádně se těšíme na nový Harley. Jo, to mi taky, jako, zní to dobře. Kolince, já ti moc krát děkuju, ať se vydaří zbytek turné Debustrolu a ať se samozřejmě vydaří turné Harleje. Tak jo, díky moc. Odposlech Toma Frödeho na Rock Zone 105.9.